Čusy, já jsem Jožo Videjka a dneska tady máme další Skyland, neboli Skyblock. Dneska tady máme další díl, protože lidi, já jsem teďko byl týden na Slovensku, abych vám tak na začátek řekl. Takže jsem v podstatě teďko neměl plus minus jako nějak moc času extra, jako by přetáčet nějaký videjka, proto jste se možná mohli všimnout toho, že v podstatě minulý týden jakoby moc videjka ani nějak tak nevycházely, vyšlo jich celkem málo na tomhletom kanále, takže za to se vám omlouvám, ale prostě jsem byl na Slovensku, byl jsem tam na jedné akci a ještě jsem byl za Simonem, takže jo, asi tak, prostě jsme dělali různý kraviny a podobně, ale nicméně dneska už tady máme konečně teda další díl ze Skylandu a jelikož já jsem si tak jako nějak furt jako přemýšlel nad tím, co a jak bych jako potom dál v tom třeba roce nebo jakoby vůbec následujících době mohl nějak tak točit, tak jsem si říkal, že bych mohl Skyland vydávat třeba v jeden určitý den vždycky. A tak jsem si řekl, že bychom ho mohli vydávat třeba každý pondělí. Co vy na to lidi? Napište mi do komentářů, jestli byste chtěli každý pondělí právě takhle Skyland a tím pádem by vycházel takhle každý pondělí a prostě krásně prostě by to vycházelo, že by to nemuselo být nějaký jako rozházený, že byste věděli, že přesně v pondělí vždycky vyjde další den. Myslím si, že by to mohlo být docela zajímavý. Nicméně přestanu tady škecat o tom, co a jak nějak mám plány a podobně. Dneska lidi tady budeme dělat jednu takovou věc, no dvě věci teoreticky. Dneska tady budeme dělat to, že v podstatě budeme si stavět nějakou menší další farmu pro zvířata, jelikož mám tady nějaký vajíčka, co jsem dostal jak od vás, tak jsem nějaký získal sám. Mám tady spawn na koníka, na ovci a dva na ty, na prasata, což bude pecka, aspoň ty prasata můžeme pořádně potom rozmnožovat. A potom tady mám ještě spawn na slepici, který samozřejmě hodíme tam nahoru. A ano, vím, četl jsem si, že jste mi říkali, abych si rozmnožoval ty slepice tam nahoře, takže to určitě potom budeme dělat. Nebo já si to spíš asi budu dělat jakoby v pozadí videjka, protože prostě to dneska neuděláme jen tak všechno. Ale to je jedno. Nicméně, dneska budeme teda dělat to, že teda uděláme tady tu farmu a ještě potom bych si chtěl udělat nějaký menší sklad, i když jsem si spíš říkal, že ten sklad si potom stejně asi uděláme potom možná někde dole, nebo já nevím, já bych ho teoreticky jako chtěl spíš mít asi jako venku, ale ještě uvidím, jak to dopadne, jo, takže uděláme si menší sklad, že bychom ho třeba, já nevím, placenuli bychom ho třeba někam sem do těch míst, já nevím, třeba, že bychom si prostě tady udělali pár čestek a podobně, protože já mám všechny česky, co tady momentálně mám, tak jsou úplně totálně plný všem možnýma různýma blbostmama, takže chtěl by to prostě nějak jako rozřadit, no. No, dobrý, ale my se jdeme do toho vrhnout. Lidi samozřejmě, pokud se vám bude videjko líbit, nezapomeňte hodit like, když by tady byl samozřejmě klasicky. Prostě pro tuhle sérii 500 likeů, bude to vážně superový a já si myslím, že se o tom můžeme vrhnout. Já si tady vezmu jednu torčku, aby se neřeklo. Tu si dáme sem, aby se mi tady nespawnovali monstry, i když si myslím, že se ty monstra tady začnou spawnovat, když sem vlezu stejně, takže o to asi je jedno. Vezmu si tady nějaký random dřevo, co tady mám. Uděláme si plot, aby se nám ty zvířata nemohly nikam dostávat. A jo, ještě jsem vám taky vlastně chtěl říct, že v podstatě říkám, vlastně tam je teďko novej crafting na ten plot, že jo? Já už jsem úplně na to zapomněl. A koukneme se, jestli teda mám někdy crafting na plot. Ano, tady máme, jo, potřebujeme tyčky a potřebujeme zároveň normálně plenky. Takže já bych si asi udělal, přemýšlím, jak to uděláme, asi si uděláme takhle tyčky a ty si dáme takhle. Počkat, blbě jsem to udělal, potřebujeme ještě samozřejmě mít nějaký ty plenky, ale já si udělám asi ze všeho, uděláme to takhle. Jednoduše prostě budeme mít docela dost plotu, aspoň to budeme mít hotový, že jo, ale můžeme si udělat docela dost, takže já si udělám asi třeba takovej stack. To by možná mohlo zatím asi pro začátek stačit, i když uvidíme ještě, jak to potom bude vypadat, ale no, uvidíme, hej. Uvidím taky ještě, jak to tady potom budu dál rozřazovat, ale je taky možný, že v podstatě tu moji farmu nějak jakoby potom budu třeba přemisťovat, kvůli tomu, že třeba, já nevím, to budu chtít dát někam jinam. Uvidím ještě, jak to potom tady nějak rozřadíme. Já si mezi tím prostě chci udělat takovouhle menší farmu a chci, aby se mi hlavně ty zvířata už rozmnožovaly, protože prostě já tady mám už kolikátej, sedmý díl myslím, že máme dneska, myslím, že máme sedmý díl a já furt nemám prostě žádnou farmu na zvířata, takže prostě už bych to měl sakramensky nějak začít dělat tady, protože jako hrozně dlouho mi to trvá, samozřejmě jako je to taky tím, že v podstatě dělám všechny různý další projekty, jako například mobtrapku jsme dělali, ještě ani barák furt nemám udělaný, ten barák já budu dělat pozadí videjka, jo, takže
to prostě potom nějak uděláme. Takže je to opravdu hodně, co tady prostě chci dělat, ale nějak to nestíhám, hej, nevadí. Hele, já se udělám rovnou teda tu bránu, tak tu rovnou uděláme. Uděláme si dvě na začátek, uděláme jednu sem. Možná bychom si měli udělat asi tři, když jsem vlastně chtěl tady poklad... Ježišma, já jsem dement. Dal jsem to úplně na blbý místo, boha! Ježiši Kriste, chci to dát sem, nice. Tak, já si to asi rozřadím tady do tří těch kolonek, protože na začátek samozřejmě těch zvířat bude mít málo, že jo? To je jasný. Takže, že bychom to rozřadili takhle... To by možná to bylo takový akorát, co vy na to, že bych to normálně takhle měl, že tady to já teďko zavřu, dobrý. Doufám, že mi tady tou skulinou nebudou utíkat, hej, počkej, můžu tam projít já tam můžu projít do háje. No, tak to se mi jakože extra nějak jako nelíbí, že oni tady tím budou moc procházet, no. To není jako moc dobrý, tak počkej, jedině, že bychom to udělali tím, že bych já tady takhle, jo. A tím procházet už nemůžou, dobrý. Tak jo, to se mi líbí, tady jako napojíme, dobré, a jo, ještě to musíme zavřít tady. Jida, šup, máme to. Dobrý, zavřu, toto já si teďko tady vyrubu, možná bych si mohl udělat taky někdy sekeru zase, já jsem tu všechny sekery, co jsem měl, tak jsem zničil tam na těch stromech, protože jako... To fakt jako docela dost se rychle spotřebovává, ne, že ne, hej. Dobrý, a další uděláme tady, tu branku, tu dáme sem, a ještě si teda uděláme jednu, a tu dáme tam do prostředka, protože máme teda tady tři druhy, jo, mám tady tři druhy, přesně tak, mám tři druhy, co tady chci momentálně placenout, takže jo, asi tak, šup, dej to sem, díky, máme to hotový, tak, super, takže placeneme sem teda zvířata, zavři. A dáme sem teda na začátek ovečku. Čauko ovečko, jak se máš? Pecka, máme ovečku první. Sem hodíme prasata. Proč ne, že jo? Dobrý, a rovnou je můžeme asi nechat rozmnožovat, ne? Že bych si tady vzal rovnou mrkev a rovnou to necháme rozmnožovat. Hele, raz, dva, pecka. Dobrý, nech to rozmnožit. Tak, hoši, pojďte ke mně. Raz, dva, budu tam mít malý prasátko. A je tam, nice, ok, pecka. A rovnou tady teda hodíme i toho koníka. Tu slepici jsem tam nechtěl. Máme tady i dalšího koníka, super. Co jsem teda ještě chtěl udělat, tak je to, že v podstatě já tady mám takový jeden quest na, vlastně na koňský vajíčko, takže bychom to, super, to berem. Že bychom to teda vždycky jako mohli ještě právě udělat, že bychom získali další koňský vajíčko. Jenže já přemýšlím nad tím, jestli mám na to dostatek věcí. To bude trošku problém. Uvidíme, jak to dopadne. Počkej, dáme lmeno C. Co na to přesně potřebuju? My potřebujeme jockey. Jo, to je ono. Jedno sedlo a jeden prut s mrkví. Dobře, tak to dáme v pohodě. Já jsem si myslel, že to je jiný quest, tak dobrý. Jedno sedlo, jeden prut s mrkví, to máme v pohodě za chvilku. Akorát si musím dojít pro nějaký ten string, že jo. To bychom měli mít tady v té mobtrapce, doufám. No je, tady toho máme. Takže dobrý, dva stringy a sedlo, těch tam mám, to týká se docela dost, takže to je v pohodě. Sedlo mám tady, mám sedlo. A tyčky máme taky, takže to si uděláme rychle. Tak, šup. Máme prut a máme prut smrkví. Halo? Dobrý, prut smrkví, pecka. A jako poslouchám, tak se mi tady začíná objevovat ta hudba z Minecraftu. To přesně nemám rád. Tak, dobrý. Dáme lomeno co znova. A dáme jockey. Pecka. Máme teda další horse egg. A jak to teďko uděláme, protože přece jenom já nevím, když si spadnu tady toho koně, tak já nevím, jestli se mi náhodou nespavne nějaký jiný. A jestli se mi potom jakoby podaří vůbec spárovat, ale tak... No, máme jinýho koně, no. Hele, zkusíme to, jo, zkusíme. Já teďko, abych se přiznal, na co vlastně jde kuň? On jde taky na mrkev, nebo nejde? Hele, schválně to zkusíme, podle mě asi jde znova taky na mrkev, ne? Schválně. Vypadá to, ne, on jde na jabka přece, já jsem taky dement, proč by měl jít na mrkev, ale jako když se tak vezmete, tak v podstatě v reálu by kuň mohl taky jakoby na mrkev, v podstatě koni mají rádi mrkev, jo, čuž na to, hele, tak prej ne, do řitě. Takhle jde to teda celkem v řitě, abych se přiznal, protože jsem si tak jako nějak teďko kouknul na Vikinu a koukám, jak si
My ty koně můžeme spojit jenom tím, že si je ochočíme a dáme jim Golden Apple nebo Golden Carrot. To si ze mě děláte legraci, že potřebuji na to zlatou mrkev? Hej, jako vážně? Já jsem teda jako osobně vůbec jako nečekal, že na tohle potřebuji vůbec nějakou takovouhle zlatou mrkev nebo něco takovýhle, jo. To jako celkem zírám, jako asi jsem dlouho už fakt Minecraft nehrál, jakože takhle tuhletu, ten survival, víte, co mám na mysli. Jako, tohle mě celkem překvapilo, abych se přiznal, já zase mám zapnutý ty kráso ten autojump, že jo, protože vždycky jsem si tady zase zničil můj krásný pozemek. Ah, bože můj, no hrozný, no nevadí. Ok, takže jo, tohle tím pirátem bychom jaksi tak plus minus měli. Jak tak koukám, malý prasátko tam teda furt je, takže asi ještě momentálně rozmnožovat tady nemůžem. Potřebuji získat teda vajíčko na ovci, to bychom, já nevím, jestli tady třeba někde můžeme získat jakoby z toho, z nějakých questů, asi evidentně momentálně moc ne, no nejde nic jako momentálně, že bychom mohli získat další vajíčko, ale nevadí. No. Asi tak, bohužel teda no. Dobrý, tak já si tím pádem asi hodím teda jedno to vajíčko tý slepice sem. Koukám, tady mám 12 vajíček, takže bychom teoreticky to mohli nějak rozmnožit potom, ale ještě uvidíme. Nebo rozmnožit, mohli bychom to tady nějak udělat, aby jsme tady měli víc těch opečených slepic. Mohlo by to být docela nice. No, ale to asi potom. Teď já si udělám asi teda ty čestky, protože potřebujeme teda udělat nějaký ten sklad, že jo. Takže by to bylo docela jako záhodné, víte co, jak to mám na mysli. Tak, šup, máme tady nějaký čestky, pecka, toto dáme pryč, ještě si uděláme teda poslední čestky, co tady můžu udělat. 6, to už mi to nedá. Dobrý, mám 20 čestek, ty krásu, docela dost, abych se přiznal. Tady zároveň další vajíčko od slípky, aj, aha, on se despavnulo, neříkejte mi, že se despavnulo, já chci se, on se fakt despavnulo do hajzlu, moje vajíčko, bože můj, ok, no, tak to je docela špatný, no. Dobrý, mám tady teda první čestku, uděláme si zatím takový fakt menší sklad, tady takhle prostě jednoduše, a bude to podle mě nice. Uděláme si takhle, teda takovýhle česky tady, a potom vedle toho hodím samozřejmě i ty trepky, ty trepovací čestky, i když teda vůbec ani nevím, jak oni se v podstatě teďko vytvářejí ty trepovací čestky, myslím, že s takovým tím klíčem, teďko vůbec asi nevím, hej. Jo, přesně tak, s tím klíčem se to tady dělá, čušte na to, takže my v podstatě potřebujeme ještě potom na ten, ten tripwire hook, jaj, iron ingot a stick, no tak to asi moc neudělám, já toho ironu fakt mám úplně pomálu. Tak to asi teda ty trepky, no ty trepovací česky zatím momentálně dělat nebudem, zatím si to dořadíme tak jako nějak plus minus, aby to jakože tak nějak jako bylo, protože přece jenom, no, potom toho bude mít jako ještě víc, takže možná to ještě budu přesouvat dolů, ještě uvidím, že jo. Mám tady, koukám jenom dva iron ore, jo, takže jenom dva irony tady mám, to je pěkně vřiti, že jo, já vím, že je, no, takže asi tak. Dobrý, takže na začátek si to rozřadíme asi tím stylem, že bych si vzal možná všechny dřevěné věci, co tady momentálně teda mám. A kdybychom si hodili teda do jedné čestky, protože těch všech dřevěných věcí tady mám teda jako fakt hrozně moc. Už na to toho dřeva tady, ty krása, tady mám tohleto, dokonce tady mám styky a o tom jsem ani nevěděl, ty krása. Dobrý, no, nevadí. Hele, dobrý, ty bychom tady pár měli, tady dokonce mám i sekeru, tyjo, tak jako to jsem si mohl celou dobu jako nosit tak jako sebou, že jo, a jako bohužel, no, jsem dement, prostě nevěděl jsem o tom, že jo. Tak, to dáme takhle sem, máme tady teda nějaký ty dřevěný věci, možná bych si sem mohl dávat i možná, no, ten jungle wood, uvidím, jako víte co mám, no, prostě ten, ty dřeva všechny, že bych si sem potom mohl taky nějak dávat, ale to ještě uvidím, protože já mám jakoby sklad dřeva tamhle, jo, takže to, tam to určitě já potom taky nějak předělám, překopu, protože budem samozřejmě potřebovat tam jakoby i víc místa na další stromy a podobně, no, bude toho ještě hodně, co tady budem dělat. Dobrý, tohle bych teda tím pádem měl. Já jsem ještě hodím teda ty ploty, abych se mi takhle uvolnil místečko. Vezmeme si teda další věc, co tady teda potom dále máme, mohli bychom udělat, jo, tady mám teda ty věci od vás, co bych potom měl v plánu jakoby tady dělat, to si tady asi momentálně nechám. Vezmu si teda armor a meče, to si asi vezmeme taky jakoby do jednoho a zároveň i nějaký tyhle ty věci, ty motiky a všechno možný, to taky dáme právě do jedné bedny, to si myslím, že by mohlo být celkem fajn, jinak tenhle ten look a shield, co tady máme ještě dál.
Arrows, ty bereme taky, toto bereme taky všechno, tady máme další brnění, ty kráso. Vypadá to všechno, že to je, co máme tady ještě, ty kráso, tady už nemám nic, dobře, tak to si dáme teda do druhé čestky, zatím se to trošičku už začíná rozřezovat, což jsem hrozně rád, tady dáme, trošku si to rozřadíme, že dáme nejdřív takhle armor, jakoby ty chestplaty a podobně, pod to dáme ty nohavice, možná jsem si mohl dát ještě na první řádek tu helmu, že jo, jenže, no, dobře, tak to dáme ještě na první řádek, protože bude to ještě lépe rozřazeno, víte co? To dáme sem, sem, sem a sem, to bychom měli. Swordy dáme dolů s těma různýma jinýma věcmama. Tak, shield a máme to rozřazeno taky. Taky opecka. Co tady máme další věcičky? Ty krása, teď koukám, že mám golden boots, ty krása jsem se ani nevšiml. Tady mám dokonce ještě nějaký klíče, to jsem měl potom v plánu, že bychom možná mohli v jednom dílu třeba otevírat jakoby na začátku nějaký věci, nějaký bedničky, protože fakt jako tady těch klíčů od vás mám dost. Zároveň i od Simona jsem tady dostal nějaký klíče, že bychom mohli udělat nějaký unboxing, víte co. A mohlo by to být docela zajímavý, si myslím, takže určitě třeba příště bychom to možná mohli zkusit. Tak napište taky do komentářů, jestli byste to třeba chtěli, protože myslím si, že by to mohlo být docela zajímavý, ty kráso. Teď koukám, že mám docela i dost jídla. Pufferfish, já nevím, jestli budu vůbec to pálit, ale mám tady docela dost jídla, takže to bychom si možná mohli dát tak hezky k farmě, protože hej, jako v těch čestkách, tam v těch jiných, to se mi celkem, mi to tam překáží, že jo. Takže asi tak. A tady mám potom samý kamenný věci, takže to bychom taky možná mohli teda dát do jedné čestky. Sticky piston, flint and steel, tohleto všechno, ten button. To bychom možná mohli taky dát do jedné čestky všechny kamenné věci, protože těch tady mám fakt fůru, ty kráso. Fakt jako koukám, že to mám tady docela dost. Hele, tady mám ještě iron ore, a to bychom tam taky mohli dát, jakože takový kamenný ore, prostě orečko, že jo, jednoduše. Gravel, tady tohleto a nice. Ok, to si dáme teda do třetí. Samozřejmě potom si na to dám asi nějaký ty tabulky. Nebo si potom na to samozřejmě uděláme, až budu mít kůži, tak si na to uděláme nějaký takový ty desičky. Víte, co mám na mysli, jak se jmenuje, sakra, teďko nevím, fakt nevím. A dáme si na to samozřejmě nějaký ten item, který to bude znázorňovat, ale zatím to teda udělat nemůžu, bohužel. Teď koukám, že mám hrozně moc sedel, takže to vůbec nevím totálně, co s tím budem dělat. Name tag, redstone coal, tady mám takový ty věci, které se už moc jako nedají rozřazovat. Jedině, že ten redstone coal, to bychom ještě teoreticky mohli dát právě do té čestky s tím kamením, protože to jsou jakože orečka, víte co, hele, redstone tady mám taky. Tak to ještě dáme tady do téhletý bedny, protože fakt jako momentálně nevím kam s tím. Tohle můžeme hodit ještě sem. Jako, začíná se mi to hezky rozřazovat, mně se to zatím líbí, jo, ale stejně tady budu muset ještě potom vymyslet nějaký jiný, jo, nějaký jiný věci. Jo, teďko jsem si vzpomněl i na to, že jsem v podstatě taky chtěl jít do Nedru, jo, taky někdy bychom mohli jít konečně do Nedru, protože v Nedru to je úplně jiný, je to tady customizovaný jak svin a hrozně se mi to líbí, ty krásy, jak to je udělaný. Hele, já mám dokonce cocoa beany, to ani nevím v podstatě od koho jsem dostal, nebo jestli jsem to dostal jen tak, já vůbec se teďko, vlastně abych se přiznal, tak taky nevím. To bychom si možná taky mohli udělat příště. Farmu na cocoa beany. Já už mám jednu takovou jakoby v mysli od jednoho cápka, co jsem teď koukal na serveru, tak která prostě vypadá suprově, tahle ta farmička, takže bychom to něco podobného možná mohli udělat. Kouknu se ještě sem, tady mám teda cook chicken, sticky piston, feather, hele, tak já tohoto vezmem, toto můžeme zničit a budeme mít další jednu česku navíc. Taky bychom si mohli udělat i farmu na ty, na kaktusy, že jo, ty krása, takových farem, co tady ještě musím udělat, to je hrozný. Flint and steel, ten jsem si tady předtím dělal, že jo, to je hrozný. No, hele, redstone, bone, ty kráso, hele, já si myslím, lidi, že bych to asi zatím takhle momentálně nechal. Mám to plus, minus, trošičku rozřazený. Ale vím, že to jako není nějaký krásný, nádherný, já to tady potom ještě sám potom nějak jakoby rozřadím. Ale myslím si, že na ten začátek by to takhle mohlo být asi tak nějak rozřazený. Já to tady potom ještě sám si upravím.
A hlavně budu pokračovat i v té stavě toho baráku. Ale to bude ještě taky docela dost trvat. Ale určitě potom to jako nějak začnu tady stavět, abych jako měl konečně nějaký ten progres do příštího dílu. Přece jenom další díl bude za týden, takže si myslím, že na 100% z toho něco stihnu. No a jo, já si myslím, že pro toto videjko to bude krásně dneska stačit. Já doufám, že se vám videjko líbilo, pokud to like. My jsme teda dneska udělali nějaký malinkatej, fakt říkám malinkatej progres. Udělali jsme si teda nějaký základní farmičky. Udělali jsme si teda nějaký menší sklad, který teda já ho asi budu předělávat ještě nějak nebo dodělávat v pozadí videjka. A jo, vymysleli jsme tady spoustu dalších věcí, co tady ještě budu dělat, protože toho bude ještě fakt, ale fakt hodně. No, doufám, že se vám videjko líbilo. My se uvidíme za týden u dalšího dílu a zatím se mějte. Čus! Bye.